Čus lidi, ještě před začátkem videjka bych vám chtěl říct, že tady mám takovou jednu zajímavou věc. Nedávno jsme se koukali v jednom takovém videjku na dva počítače od Dellu, co jsem dostal na vyzkoušení od Alzy. Konkrétně se jednalo o tenhle ten Dell G515 Noťas a o tenhle ten Dell G5-kovej stolní počítač. Tyhle ty dva počítače, když tak máte dole v popisku videjka, nicméně ale chtěl bych poděkovat Alze za to, že mi tyhle ty dva počítače půjčila. Mohl jsem se je konečně vyzkoušet, zvlášť teda gamingovej noťas. Já jsem měl jenom v reálu jednou v životě gamingovej noťas, který jsem měl tehdy od jiný značky, ale už je to hodně dlouho, co jsem ho měl, a tak jsem rád, že jsem si mohl aspoň vyzkoušet něco konečně novýho. Oba tyhle ty počítače jsem měl teďko 3 měsíce na testování. Pevný počítač jsem měl spíš jakože jako takový ten sekundární, že jsem si na něm zkoušel nějaký určitý věci. Musím říct, že je fajn, že je hrozně malej, kompaktní, dá se prostě ho vzít klidně i na cestu někam, když prostě třeba někde se stěhujete na nějakou určitou dobu a prostě, že si ho chcete vzít a chcete tam hrát hry, tak si ho prostě můžete vzít, je to prostě obří skříň. Takže je to mini tower a je to celkem fajn, výkonná mašinka, takže určitě můžu doporučit. Co se týče Noťasu, ten jsem testoval trošičku víc, protože jsem na něm hrál sem tam nějaký hry. Hlavně jsem na něj teda zkoušel Fortnite a hlavně i Maki na něm zkoušela hlavně Simíky. Hodně na něm zkoušela Simíky, zvlášť když jsme třeba někam jeli a podobně, tak ona jo, hodně ráda na tom hrála Simíky. Takže jo, poskoušeli jsme to a musím říct, že celkem paráda, krom toho, že mi teda trošičku vadí tam to, že když odpojíte napájení a máte to prostě klasicky jako noťas, že to nemáte prostě připojení do sítě, tak trošičku vám snížejí FPS, ale tak to je u normální u herních noťasů, takže nejste čemu divit. Pokud by vás zajímala nějaká ta větší ještě recenze, tak když tak se můžete samozřejmě kouknout na videjko, co jsem o těch dvou počítačích dělal, budu moc, jak se na to kouknete. No a tohle bude v podstatě všechno z týhletý menší reklamní vsuvky na začátek, teďko si užijte určitě videjko a samozřejmě pokud ještě chcete se kouknout něco na tyhle ty noťasy, tohle v popisku videjka máte odkazy, na někde si je zároveň i můžete koupit. Takže si užijte videjko a zatím se mějte. Čus. A dneska tady další videjko z Minecraftu, se tady spavnuli, tady z dalšího Tycoonu s Martinem. A dneska tady máme furt ještě rozjetý tyhle ty naše krásné horské dráhy, všechno možný, ten náš zábavní park proti Martinovému zábavnímu parku. No a já si rychlosti jdu koupit taky tu druhou cestičku, protože fakt jako po ní to jede úplně totálně ultimátně rychle. Nabrali jsme nějaký peníze a zároveň teda chvilku jsme tady i počkali, protože jsme tady nějak jako ještě něco museli něco vyřešit a takhle. No ale jo, už to teda jede jako fakt docela rychle, musím se přiznat, takže za chviličku podle mě budeme mít ty nejlepší věci, co tady můžeme mít. A Martin má výhodu v tom, že si koupí, on šetří fakt na to nejdražší, to je hajzlát za 700 goldů a takhle. No počkej, já chci zkusit ten roller coaster, jestli to bude koupit, nebo musím koupit nejdříve ty věci předtím. Já si myslím, že to asi fungovat bude, že když koupíš tu tisícovku, takže ti to reálně prostě hodí, že jo, vyhrál si hru, ale berme to zase tak, jakože musíme mít všechno zase, jako víš, jak to myslím. Jasný, no ono stačí, abychom se na to projeli, takže ono vlastně, no, já si to tady vždycky můžu koupit, ale nesmím na tom jet. Počkej, dej koukám, hele. Buy every other ride before the roller coaster ride, then to win. Takže ty musíš si reálně koupit všechny před ní. Počkej, tak já to zkusím. Ok, tak uvidíme, jak to dopadne. My jsme, hej lidi, pokud se vám bude velký líbit, pokud se vám ten Tycoon bude líbit, tak určitě ho dejte like, znáte to, když tady bude prostě přes 1000 likeů jako minule, tak to bude fakt parádička a jo, natočíme někdy nějaký další Tycoon, takže nejde to co? Nebo ne? Nejde. Nejde. Oh, takže yes. Jsem si koupil to druhou věc. Dement. Oh, nevadí, ale je dobře, že to takhle fakt čelí, že to fakt nejde koupit nic ostatního. To jsem byl to rád fakt jako, že jo. Takže, ok, já mám 800, takže já koupím, no taky. Catapult Bridge, co to je? Co to je? To, já vím, co to je. To je taková ta věc, na který, takový ten katapult, jak je to taky na Matějský, už co myslím? Možná. Já jenom tady pozabijím ty monstra, protože oni mi tady chtějí napadat zase moje zákazníky, takže to musím teď pozabíjet, že jo. Chuligáni, dělej, umři.
No, máš takovou pelí nebo ne, tu předposlední věc? Tu mám, no. No, tak, počkej. To je taková ta věž, ne? No, katapult to je. Je vzadu. Vidím. Počkej, já se kouknu jenom tady ještě rychle. To je to. Nějaký chuligán. Hej, to je to. Já tady mám ještě dva chuligány, pojď. Mě dostává to, jak je to nakustomizovaný prostě. Reálně prostě fakt to funguje, hej, to je top. Ježiši, katapult lidí total. No, taková ta koule na těch gumách, jak ti to vyjede nahoru, dolů, nahoru, jo, dolů. Jo, to. Tě tam jaký vidím, počkej, viděl jsem tě tam jakoby v tom. Ježišmarja, hej, to je dobré, to se mi hodně líbí. 455 mám coinů. Takže já možná si koupím něco, jo, za tu 5 kilo, myslím, že... Oh, jsou tady další! Aspoň dobře, že teda, ale ty zombíci na ty, po té cestě jsou jako furt pomalí, že jako nejsou nějak jako extra rychlí. Díky bohu za to. Dobroš, už je po nich. A já jdu koupit další atrakci rychle. Jak se daří tvému obchodu, Martine? Velice dobře. Velice dobře. Velice lukrativně. Lukrativně. Co bylo to disco? Co jsme to říkali, že to je? To je ta houpačka. Jo! Houpačka, tak já jdu ráno zkusit houpačku. Jdu si koupit, nebo kouknout se na houpačku rychle. Martin už má 600, btf, kde to bere boha. Bum! Jo, pravým tlačítkem do toho. Jo, máte, máte jakoby horská dráha, takže... Jedeš nahoru, dolů. Nahoru, dolů. Jo, počkej, to je tvoje. Když ho to hrozně nalaz, jak svin do hajzlu. Dobrý, už by to mělo být reálně v pohodě. Martin přesto nebyl vůbec slyšet, že jo? Tak, šup, no, a jedem. Možná. Jedem, jeď. To mě fakt jako baví, že takovýhle udělaný tycoon Minecraftu nepotřebuješ tomu žádný body a prostě si reálně stavíš prostě nějaký park. Přesně tak. A prostě si můžeš i dokonce na těch atrakcích prostě zjezdit a takhle. Vypadá to fakt dobře. Dobrý, hele. Koupím asi další věc. A musím se rychle pak kouknout Martinovi, co mám. Už jim zbývají 3 už! Ale... To bude chybět 2. Jo! Já mám teďko koupený water... Oh, water slide, takže počkej, to má fakt jako reálně ta vodní skluzavka. No tak to počkej, tak to asi jdu svést. Za 15, jo? Bez... Jo, jedem dolů. Ježiš, to je top! Počkej, já se dokouknu tady na tu předposlední věc. Co tam bylo napsáno, že best in third person, jasně, no, ve třetím pohledu, no. Jedem dolů. A kde je problém lidi, že vy přesto možná, no, vy přesto můžete i přejet, jo, takže to by byl trošičku takovej problém, že bych to možná asi bugnul a nezískal bych žádný peníze navíc, což reálně nechcete, že jo. To by jako nebylo dobré. Tam běhaj. Boha. Co ty, Martine, co, jak to tam jde? Tak, ježiš, chuligáni. Už zase, no jej, a jo, vidíme tam vzadu, do hajzlu. Já teďko zrovna jsem na tom, na bungee jumpingu, nebo co to, ne, prostě na tom. Jak to tady prostě jede. Ne, rychle vem si ten punishing club. A jdem zabít chuligány. Pojď. Jeden mrtvej. Je dobrý, taky nemůžeš zabíjet ty svoje villagery. Ty svoje kamarády. No ještě kdyby si je mohl zabít, to by bylo trošku blbý. No to teda. Si vem, že by si prostě přišel o své zákazníky, to by nebylo dobré. Asi tak. Tamhle další. Už mám 900, boha. Dobroš. No a já jdu koupit asi předposlední věc. A já jdu koupit tohle, takže mi už zbývá reálně 500. Koupit. Jo. To asi děláš. Já potřebuji ušetřit tu 1000. Sakra! Martin to má víc! Takže počkej, jo, kde mám ten coin. Pojďte sem, hoši! Jo? Jak tam dává ten štít, ne? Martine, ne, opovaj!
Popovaž se! Vážně já nemůžu na tebe útočit ani ze zadu? Když máš ten štít, to je zajímavý, ty kráso. To je hajzlat! Jedno hápko! To si... Jo? Je. Pojď sem! Ne! Pojď sem, ty! Jo? Počkej. Ne, žádný počkej. Já ti dám, hej, nebo počkej, no ty už máš tu tisícovku, ty! Ne! Ty zmetku, počkej! Do hajzlu lidi. Oba už to máme a musíme tačko oba dva rychle tam k tomu dojít a jít na to. Dělej, dostane se tam dřív než Martina. Dej to. Dělej. Na druhý straně to je až prostě o té, úplně to tady daleko jak svině, hej. Jedu. Jeď. Jedeš ne. Na tom nebo ne? Já už jedu. Možná jedu ale dřív to jak máš ty. Asi. Uvidíme, počkej. Možná se to fakt stínu dřív jak Martin, jestli se to stínu dřív jak Martin, jak to pe... Pojď, jeď. Podle mě bylo se to udělat jakoby, kdo vyhrál, až jakoby prostě dojedeš. Přesně tak. Jeď už do konce! Jo! Ne! Jo! Kurňa! Reálně mi řekni, kde jsi byl? Kde jsi byl na tý... Já jsem byl těsně u konce, jak to tam padá. Oh, jo! Je. Ty kráso, tak tohleto... Byl run jak hovado. A pozor, počkej. Martine? No? Teď ti to vrátím. No tak, počkej. Ne, ale já mám Tycoon Killera, víš? Se jmenuje prostě... Mám Tycoon Killera? Match Tycoon Killer. Ale počkej, vlastně já nemám koupený ten shield ještě, takže až teprve teď ho mám. No. Vážně? Jo. Já no jsem... ale počkej. Mně se nechtěl počkej, utrácet ta stovka. Počkej, ono to vážně šlo jako koupit teď, když jsme to už dohráli. Jo. Mě by hlavně i zajímalo, proč mám teďko momentálně milion u sebe. K čemu? Počkej. Aha, tak nic. Nevadí. Já ještě rád, já chci zkusit ještě jednu atrakci, já jsem jednu atrakci neskoušel. A to konkrétně tamhleto. To je v podstatě takový ten sešup dolů, jakoby, jak můžeš, jakoby, taková ta lavice, nebo jak to padá dolů, víš co myslím? Jasný. To jsem právě ještě neskoušel, to chci vidět, jak to je nakostomizovaný, protože mi ho reálně zajímá. Ukáž to, jmenuje se to Drop Tower, jasně, Drop Tower, takže pravý tlačítko. Jak tě to dává nahoru, to je top. Jak to je super, boha. A teďko padáš dolů, ukáž. Ono reálně by ti to mělo ubrat HPčka, protože ono to fakt vypadalo jako prostě, že to tam nahoře najednou není a ty prostě padáš dolů. Jasný no. Hej, ale stejně musím říct, to je nakustomizovaný super, a ještě k tomu ta hudba k tomu, že jo, vždycky. Jo no. To je top. Jen by škoda, že tady už ti villagery nemáš, že už jakoby, že už to dál jako nejde, je to škoda no. No, souboj to byl pěkný, to bylo fakt jako jen tak bylo voprsa totálně. Takže... Wow, těším se na další Tycoon. Lidi, máme ještě jeden nebo dva, teď nevím, přichystaný v záloze, takže máte se rozumět co těšit. Myslím si, že dneska to tady ukončíme, nevím kde je Martin, já ho tady hledám. Počkej, já jdu zpátky, nebo počkej, teoreticky. Ty máš, že jsi u command bloku, ještě mi řekni, ne? Tak. No, je, reálně, tohoto bude stětý, no, z těch dvoudílného dílu. Všechno, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud dáte like a my se uvidíme příště u dalšího zase něčeho jiného, nějakého simulátoru nebo Tycoonu. Tak se mějte zatím, čus. Ahoj.